málo a není gůd. No gůd. No, to je špatný. To je i jako na to, to je špatné. No protože to tam dává zaschlý. No, já to meju normálně houbičkou tamhle On to musí ráno. předmývat. No. On to dává o Tohle je 11 špatně. hodin, o 4:01 snídaňový talíře. To je které jsou špatně, už to se tady neumeje. suchý. To je jasný. Máš 4:01. On tam dává talíře o 4:01 od rána. To se neuměje. Dívej, pojď se podívat schválně teď, jo. Vidíš tady ten talíř, ten poslední, tak si ho pamatuj. A uvidíš, jak to vyleze. Ei, trocken, keine Chance. No. Ne, Musí normálně, musí normálně umývat. Und so lange trocken ist keine Chance. Jo. To je houba nějaká. To je přesně ono, jak to má být. A to je normálně ho myju ráno a to není tolik zaschlý. Teď to A naskládáte teď na už je, koš a pak to vytáhnete krásně. a vzadu to vytáhnu čistě. No, tak přesně to má být, ale. To je správně, tak je to správně. Tak jak to dělá on, je to špatně. Ten nádobí je zasklý, je tady od 7 hodin od rána. Jako když to tady makňá tou Sprchou. Ta sprcha má špatný, a je špatnou funkci, na blbě sprchuje, to je vidět. A je v ní studená voda, jo? A je v ní studená voda ještě navíc. Teplota klesla, tady se teplota už hodně klesla, takže toto je OK, tak, ale tady toto je málo. Cítíte, to musí přidat. Necháme to paní dojet a přidáme trošku na té teplotě. Trošku. Taky klesá, taky málo. Přidat na vodu. To je málo. To máš teďka puštěný na ten pomalejší, že režim? To je na ten pomalejší. nevím, jak je Nebo je rychlejší, pomalejší, že? Teď to nepřipínejte. že to je Na pomalejší. Jo, to je dobře. Že už tak by to bylo moc rychle. Jo. Ale teď, co jste tam dala, tak je jasný, že to vyleze čistě. Já to tady sbírám a házím to na štos. To je Já se s tím vůbec nezabývám. Oni by měli mít teplou vodu. Jo. Jako ne horkou, vlažnou. Já se s tím vůbec nezabývám, že mám nějaký špinavý nádobí. A to nádobí, který je zaschlý, tak se musí předmývat. To prostě jinak neudělá. A všechno, v podstatě by měli všechno předmývat, to je jasné. Já ráno si to tam vystavím do toho znezu, si na tu vodičku a... Studený. To hlásí k chybu. Malá teplota. Malá teplota. No. A to je jasný, že teďka ten talíř vyleze zase ještě špinavý. To je hodný koš. To je koš, který jsi tam dával ty, to je tady ten koš, vidíš? Ne? Protože to tam dal zaschlý. No a to pak ale nejde z toho umýt, protože je to... Teďka vyjede ten váš. Lose ist es, aber sie nicht weggespült. No. Das ist zwar so ein Problem. Spülung, Ne, to není ten problém, to je to, že to je suchý. To je ten problém, že to je suchý, přesně tak. Spülung kommt so. Říká, že to je, že to stříká takhle. Wenn so Spülung ist, Ty trysky nejdou so, na to. keine Wasser. Das ist zu voll, müsste aber mehr so sein.
Máme špatný koše. A váha falše korp odavat. To máme špatný koše. Tohle je originál v té míčce. Das ist originál Selanos. Ja, aber das ist viel zu. Zeig es auch. Nemáš šanci to umýt. Das ist so still. Schau mal, so, ja. Und da ist so der Problem. Also nicht so geht, aber wenn so, dann... So geht der, ja. Aber wenn so und dann still, dann ist ten druhý koš. Jo. No, vidíš, a teď má paní to nádobí až tady na něco malinkého. Ale normálně, když ho myju, tak je prostě ten talíř čistý. No. A není ani ze spoda nějaký zaschlej.